Ahoj vážení přátelé, dnešní velmi krátké video je hlavně určeno pro milovníky ochotnických divadel, protože teď o víkendu 5. a 7. května roku 2023 proběhlo Josefovské divadelní jaro, jednalo se o 33. ročník, jedná se vlastně o krajskou postupovou přehlídku venkovských divadelních souborů. Celkem se zúčastnilo 10 souborů, který odehráli celkem 11 představení. A proč točím toto video? Je to kvůli tomu, že se toho zúčastnil VIS program i divadelní spolek Smrš, který v loňském roce, a to 10. června 2022, odehrál svoji úplně první premiéru, protože se jedná o nově založený spolek, a tak se letos i poprvé zúčastnil této soutěže a dopadlo to na velmi, velmi nad očekávání. Já vám sem dám, prosím vás, střihem, co se vlastně dělo. Bylo to obrovské překvapení, pro některé i šok, a hlavně pro mě, protože já jsem nebyl na něco takového připraveného, takže se velice omlouvám. Jedná se o vlastně záběry zachycený mobilem, ne zrovna v nejlepším světelném prostředí, ale abyste to viděli, pojďte se na to podívat. Další čestné uznání pro Janu Kouřilovou za lidí inscenace a Artemie na naší čestné uznání divadelnímu souboru Smrš za inscenaci Ach, Taně na našich žádách. Další doporučení. Do programu Krakonošova divadelního podzimu ve Vysokém nad Jizerou získává divadelní spolek Smrš. Thank you.
Kdyby někoho z vás zajímalo, proč děvčata dostávají při ocenění pórek, tak musíte jít na divadelní představení. Tak tady je ocenění pro paní Kouřilovou za režii inscenace. Pak tady máme ocenění za samotnou inscenaci. Pak je tu ocenění za výpravu inscenace. A poslední za nejlepší herecký výkon přehlídky této divadelní soutěže. A samozřejmě k tomu nějaký drobnosti. A teď si uděláme živej, rychlej obraz. Podívejte se, jak se dokumentuje, jak si dokumentují holky. Já na to se z toho nemůžu zpamatovat. Nejlepší herečka tohoto víkendu, Ochotnická. Zatím dělám takový krátký video, můžete něco k tomu říct? Ještě tu někdo chybí. Jo, táma. Tak, děvčata, tohle máte video. Takže děvčata, já vám děkuju za to, jak jste to vystřihli. Takže jsme tak rychle. My děkujeme za režii, za všechno, jak už na nás utrhá. Takže jdeme na focení, jo? A jedno velké překvapení pro vás, už nefotím, ale točím video. Dobrý, to by stačilo, ne? Na závěr velká gratulace a přeju divadelnímu spolku Smrš ještě mnoho a mnoho takových úspěchů. I když teda musím říct, že si teda tu laťku teďka nasadili hodně vysoko. No, nezbývá, než příští rok nepodlézt, ale přeskočit. Takže mějte se, přátelé, krásně, to je o Ochotnickém divadle dnes vše.